opakování učiva strana jedna cvičení 4. Přečteme si zadání. Vypočítejte výsledky příkladů, které jsou menší než 6, vybarvěte žlutě. Jednoduché příklady, ale pro jistotu si ukážeme, jak si můžete pomoci, když byste zapomněli, kolik to je, kolik je výsledek. Tak první dva příklady, 7 minus 3, 4 plus 4, si zkusíme na kolečkách. Takže první příklad byl 7 minus 3. 7 koleček, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, minus 3, minus nám bere, budeme škrtat, 1, minus 2, minus 3. Rovná se, zbyla nám tady 4 kolečka. Druhý příklad, 4 plus 4. 4 plus 4. 4 kolečka, ale plus, neškrtáme, plus nám přidává, přidám 4 další kolečka, ale ta musí být jiná, takže nejjednodušší je, když je vymaluji, a budou to plná kolečka. Takže 4 prázdná, 4 plná, dohromady 8. Tak to máme. První dva příklady, další dva příklady. 9 minus 6, 5 plus 2. Si zkusíme ukázat, jak bychom to vypočítali na číselné ose. 9 minus 6. Takže najdu si devítku, minus ubírám, takže jdu doleva, vracím se. Mínus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6, rovná se 3. 9 minus 6 rovná se 3. Další příklad. 5 plus 2. Tentokrát od pětky nejdu doleva, jdu doprava, protože budu přidávat. Přičítám plus, plus 1, plus 2 rovná se, 5 plus 2 rovná se 7. Tak, vypočítané další dva příklady a další dva příklady si zkusíme ukázat na dopočítadle. Tak, kolik to bylo? 10 minus 7, takže si nastavím odčítání. 10 minus 7, takže vemu jednotkový pásek, O délce 7 a vracím se, podobně jako na číselné ose. A co se mi sem vejde? Přesně trojka. 10 minus 7 rovná se 3. Tak, teď si zkusíme na sčítání a to máme 2 plus 8. 2 1, a 8 k tomu přidám a matý se to takhle přivře. A už nám ukazuje, že, že 2 plus 8 rovná se 10. Tak, vrátíme se, zkusíme to ještě jednou vypočítat. Tak, něco jsme vypočítali, já budu příklady říkat vám, a vy je budete počítat co nejrychleji. 7 minus 3, 4. 4 plus 4, 8. 9 minus 6, 3.

Zkusili jsme si celý první sloupeček, ale vrátíme se tady do zadání. Výsledky příkladů, které jsou menší než šest. Vybarvěte žlutě. Abychom na to nezapomněli. Takže beru si žlutou. Co je menší než šest? Čtyřka je menší než šest. Trojka, ještě jedna, trojka, dvě a dvě. Zkusím si to. Máme to dobře. Výborně. Máme to dobře. Takže první sloupeček jsme zvládli společně, no a ty další zvládnete jistě úplně sami.